Přátelé, jsem v Nerudově ulici. Právě jsem dooperoval. Ne, mám roušku na bradě, abych mohl mluvit. Je to zvláštní pocit, protože normálně se tady valí davy turistů. Já mám připravený natáčecí věci a jdu nečekaně zase za Richardem Stříbrným. A my jsme si zavolali, tak víceméně narychlo jsme se domluvili. A přiznám se, že tentokrát za ním nejdu s nějakým úplně konkrétním jakoby plánem. Mám v hlavě zenové prázdno. Tak jsem na to zvědavý, jak to bude dneska vypadat. Přijde zase Klára, která je naší dobrou vílou těchto rozhovorů. No a já musím znovu říct, že je to absurdní, pozoruhodné prostě vidět tu úplně prázdnou Prahu. Je to síla. Tak přátelé, ať žije život. Díky. Barbánské zvony. Krásně zní. Takže přátelé, už jsem doma, natáčení bylo uskutečněno a já vám chci říct, že to je pravděpodobně krásný. A já to v nejbližších dnech zveřejním, takže máte se na co těšit, přátelé milí, a děkuju neskutečně Richardovi za jeho otevřenost, upřímnost a jakousi lásku a pokoru, kterou projevuje v našich natáčeních. Děkuju Kláře za její opět dívčí ženskou přítomnost, když si to Klárko prosvítila a vlastně tentokrát i otázky od ně tě lidé vybízeli v komentářích, aby si do toho více zasahovala. No a jenom bych chtěl říci, že ono to dá zase práci, než to zpracuju, protože to točím vždy na dvě kamery a pak vlastně tady manuálně vytvářím to, co dělá televizní střihový vůz jako průběžně, že to dělá vlastně jako z toho ten záznam. Ale na tomhle vyprávění je zvláštní a krásné to, že je v něm méně informací než v těch předešlých, ale je v tom hodně něhy, pokory a sklidnění a naděje. A fakt mám radost. My jsme pak se šli ještě projít a opravdu byla obrovská radost. Prosím vás, já to zveřejním co nejdřív a fakt se na to moc těším. Tak děkuju a nelekejte se, my tam zase nemáme roušky, protože jsme normální. Jo, my máme 3 metry od sebe, pak jsme si umyli ruce, vydezinfikovali se, tak doufám, že zase někoho nevyděsilo, že tam sedíme jak normální píplové a ne jako Jesse James. A žije život. Viva la vida. Viva, jak jsme říkali v Amazonii. Wow.